Hezký večer. Víte, co je to chemický kontejner? Víte, k čemu a komu slouží záchranářský slovník? A víte, co mají na starosti pořádkové jednotky Policie České republiky? Dozvíte se v dnešním magazínu IZS. Dokážete si představit, co prožívá posádka sanice, když je povolána k případu a řítí se městem? Vyzkoušeli jsme to za vás a věřte, že to není žádný med. Houkající sanitky mají sice přednost, ale řidič záchranář se na toto pravidlo nemůže bezhlavě spoléhat. Nedá se prý jezdit na doraz. Člověk musí opravdu přemýšlet za ty druhý řidiče. Říkat si, co udělají, ví o mně, neví o mně, jako vědem je tam, nevědem je tam. A pořád mít takový ten únikový prostor. Řidiči totiž i v dobré víře dělají spoustu chyb. Například, když zastaví na úzké obousměrné silnici vedle sebe a mezi nimi zůstane jen malá ulička na průjezd, nebo když zastaví u přechodu, kde je navíc ještě ostrůvek, tak opět zůstává volné jen velmi úzké místo. Perné chvilky nastávají, kdy řidiči vůbec nevědí, že za nimi sanitka jede. Jedou 2-3 auta za sebou, to první auto o mě ví, zajede ke krajnici, dá blinker, ale ty 2 auta za ním, co jedou, tak ty ho začnou předjíždět. Nejhorší a doslova tragická situace může nastat, když jedou sanitky 2. Nic netušící řidič uvolní místo jen první a chce dále pokračovat v jízdě. V tom ale může dojít ke střetu s druhou sanitkou. Dokonce i chodci občas dokážou hodně překvapit, přecházejí klidně po přechodu i před houkajícím vozem. A jakou radu by všem řidičům záchranáři dali? Hodně by nám pomohlo, kdyby používali vícevarovná světla, protože tím nám dají najevo, že o nás vědí. Takže nezmatkovat, včas rozsvítit blikačky a nejlépe zastavit. Mezi povinnosti hasičů patří i chemické zásahy, to když uniknou nebezpečné látky, které by mohly ohrožovat na životě. Proto stálou pohotovost drží i speciální chemická jednotka. Chemické družstvo zasahuje většinou u 2 typů událostí. Buď je to zásah na nějakou průmyslovou látku, což znamená běžně převážené chemikálie, anebo potom může být zásah na nějakou bojovou látku, což se může stát při nějakém teroristickém útoku nebo při převozu radioaktivního zářiče. Po vyhlášení poplachu nejdříve výjíždí měřící vůz, kde s řidičem jede velitel chemického družstva a chemik. Na místě provedou průzkum, pak teprve dorazí chemický kontejner s posádkou. Celá akce má 3 části. V první řadě je to nějaká detekce té látky, to znamená zjistit, o co se jedná, jaký je rozsah, jaká je tam koncentrace, nakolik je ta látka nebezpečná. Potom provedení vlastního zásahu, to už teda odvisí od toho typu události. A ta třetí činnost je vlastně dekontaminace, což znamená očista. A to jak zasahující jednotky, tak i zasažených lidí, aby se látka nezatáhla někam dál. Měřící vůz výjíždí i na hlášení lidí, kteří zavolají, že například cítí nějaký neobvyklý zápach. Zavolají na 112 a my samozřejmě vyjíždíme změřit, jestli něco uniklo, pokud tak co uniklo a v jaký koncentraci. Pokud se potvrdí, že je látka nebezpečná, vždy se nejdříve provede evakuace lidí. V reportáži o Policii České republiky si představíme pořádkovou jednotku. Je to jednotka, která se povolává ať už na demonstrace nebo třeba velké sportovní, společenské a kulturní akce. Pořádkovou jednotku tvoří policisté, kteří normálně pracují na základních útvarech a tuto činnost dělají nad rámec své normální práce. A když je potřeba, tak se z jednotlivých okresů stáhnou do akce. Pořádková jednotka to jsou síly a prostředky služby pořádkové policie, které slouží k ochraně života, zdraví, majetku občanů. Prostě se snaží udržet chování velkého davu pod kontrolou. Tato jednotka je povolávaná jednak, když jsou rizikové fotbaly, to je pokud hraje třeba u nás v kraji třeba Sparta, Ostrava, jsou rizikové manšafty, takže se zesiluje výkon služby na stadionech a v okolí. Pomáhají doprovázet fanoušky na nádraží, hlídají a zasahují na akcích, jako je třeba Čechtech, a hlavně usměrňují demonstranty a všechny různé pochody extremistů. Skrytě se také používají jako zálohy, například při konání světového poháru v lyžování. Tato jednotka má samozřejmě speciální výcvik a také vybavení. Může použít dýmovnice, vodní děla, vrtulník a když je potřeba, tak i koně. Při akcích se také velmi osvědčila nová složka policie, takzvaný antikonfliktní tým. Je zaměřená na prevenci, kdy se snažíme v rizikových situacích vysvětlovat občanům, komukoliv, že by se mohli dopustit nějakého přestupku, trestního činu. Snaží se zabránit konfliktu, aby nemusela být použita fyzická síla. Všechny složky IZS musí mezi sebou dobře komunikovat a to platí i pro příhraniční oblast. Proto se Ústecký kraj podílel na vzniku unikátního česko-německého slovníku pro záchranáře.
Nejdříve byl vydán slovník velký, připravil ho okresní úřad v Saském Marienbergu ve spolupráci s Ústeckým krajem a Euroregionem Krušnohoří v rámci evropského programu Interreg 3A. Z tohoto programu bylo na přípravu slovníku poskytnuto 15 000 euro. Ústecký kraj zajistil a zaplatil tisk. Ten jsme vydali loni za 160 000 korun, 1,5 tisíce kusů a v něm jsou vlastně všechna slova potřebná při záchranných pracech na obou stranách hranice. Například, když se u nás zachraňuje německý turista nebo naopak. Slovník je velmi obsáhlý a do terénu trochu nepraktický, proto se vydal ještě slovník kapesní. Rozdělen je na 3 části a každá složka má pro přehlednost svoji barvu. Takže oni se v tom velmi jednoduše můžou orientovat a velmi rychle si najdou v těch krizových situacích to slovo, které potřebují. O slovníky je obrovský zájem a připravuje se dotisk. Jsme první euroregion nebo první region příhraniční u nově vstupujících států, který takovýto slovník vydal. Tak a to je pro dnešek vše. Těšit se na vás budu opět za měsíc. Na viděnou.